Slované, část pátá. <kly> v minulé části jsem dospěl k příčinám vojenského střetu vládce Kijevské Rusy Sviatoslava I. Igoreviče s mocnou chazarskou říší. Nyní se tudíž spolu podíváme na to, jak byla tato říše zničena. A jsme zase jednou u politiky. Zničení chazarské říše totiž mělo více příčin. Již jsem říkal, že chazaři měli dlouhodobě dobré vztahy s Byzancí a to i přesto, že jako jediný nehebrejský národ převzali jako státní náboženství judaism. V době, kdy se to v byzantské říši mlelo, bylo to tehdy, kdy zemřel císař Alexandr a vládu uchvátil ozbrojenou mocí 15. června 948, v té době velitel loďstva, a pozdější císař Romános I. Lakapenos. Za dobu jeho vlády se změnil přístup Byzance k židům. Začaly pogromy a to hned několik po sobě jdoucích a v různých částech říše. Tím, kdo začal kvůli náboženství vadit, byli i judaističtí chazaři. Vztahy mezi těmito říšemi se ocitly na bodu mrazu. Obchod téměř ustal, byzantští obchodníci se z Chazaru přeorientovali na Rusy. V době, kdy se kníže Sviatoslav chystal napadnout Chazary, měl tudíž podporu i Byzance, což dosvědčují čilé diplomatické mise obou zemí. Je tedy docela možné, že Sviatoslav napadl Chazary s finanční, ale i lidskou, tedy vojenskou podporou Byzance. A ještě jedna závažná skutečnost by neměla být i opomenuta. Předchůdci dnešních Turků, kmeny Oguzů a Pečeněhů, velmi často ze svých řad posílali své vojáky jako žoldnéře do cizích vojsk. Byli to především vynikající jezdci. A právě tito skvělí jezdci se ve velkém množství nechali najmout Sviatoslavem, který je platil z peněz vybraných od východoslovanských kmenů, které dříve platili tribut Chazarům, ale po dobití jejich území museli platit Rusům. Zároveň si byl Sviatoslav moc dobře vědom, že nejdřív musí porazit volské Bulhary, kteří jsou, stejně jako Chazaři, vynikajícími jezdci, mnohem lepšími nežli Rusové, kteří ovšem zase vynikali v pěších bojích. Proto najímal vynikající jezdce od turkických turkyský, kmenů, protože se jezdeckým uměním bulharům a chazarům vyrovnali a navíc byli mnohem bojovnější. Světoslavovo vojsko, složené z Rusů, Varjagů, příslušníků východoslovanských kmenů, které se k Rusům přiklonili, a z jízdy Pečeněhů a Oguzů, se vydalo na pochod kolem řeky Volhy a Oky a napadlo volské Bulhary. A jejich vojsko porazil Světoslav a i hned vybral od místní populace tribut, aby měl na zaplacení žornéřů, Psal se rok 965 a ruské vojsko stálo před chazarskou pevností Sarkel. Toto se uvádělo velmi krátce v už zmiňované povesti v let. Cituji: Táhl Sviatoslav na chazary. I uslyšavše to chazaři, vytáhli proti němu s knížetem svým chánem a sestoupili se k boji. A když byla bitva, porazil kníže Chazary a hrad jim bílou věž sebral. Tak se to píše v letopisu, ale Sviatoslav dobil pevnost a město Sarkel a na jeho místě pak nechal postavit nové opevněné město nazvané právě Bílá věž či Bílá pevnost. Poté dobil a vypálil krymský kerč, kteří měli chazaři též ve své moci. Po dalším útoku byla dobita a zničena další chazarská pevnost a zároveň hlavní sídelní město chazarské říše Atyl. Toto město přestalo potom existovat. A tak dále. U Azovského moře dobil a převzal významné středisko obchodu Tumutarka, Tumutarakaň, starobilé město, které založili již řekové a nazývali ho Hermonasa. Tohleto vše umožnilo Rusům navázat výhodnější obchodní spojení s Malou Ázií a předním východem. Sviatoslav postupoval stále dále a nakonec celou říši prakticky zničil. Chazarské elity ale utekly před jeho pronásledováním tam, kde je přijali, protože sebou odváželi ze země veliké ohromné bohatství. A jak víme, nesou potomci Chazarů, rozmístění po celém světě a zhusta ovládají největší světové banky a tím pádem ovlivňují i chod světa. Inu chazaři. Zničením Chazarů a jejich velmocenského postavení vedlo otev k otevření dalších obchodních cest pro Rusy do celé oblasti Černého moře, která byla dříve v držení Chazarů a představovala významný finanční zdroj pro dřívější chazarský stát a to všechno nyní vystřídali rusové. Porážka a zničení Chazarské říše však prospělo i dalším slovanským kmenům, což vedlo k rozsáhlým demografickým a kulturním změnám v regionu, neboť se slované začaly usazovat v oblasti přechodu lesů a stepí. Právě zásluhou knížete Sviatoslava se slované na těchto místech usadili natrvalo. Dalším místem, kam se měla upřít snaha o ovládnutí kijevskou Rusí a knížitem Sviatoslavem, byl Balkán. Zde po velmi dlouhou dobu existovaly dva významné státy, Byzantská a Bulharská říše. Velmi často mezi sebou válčili, to je naprosto samozřejmé, ale roku 926 spolu uzavřeli představitelé obou těchto států mírovou dohodu, a tak po dlouholetých bojích a válkách na Balkáně zavládl náhle mír. Byl ale Byzancí tvrdě placen, neboť ta, musela tedy Byzanc, bulharskému caru Petrovi I. platit každoročně velmi vysoký tribut. Pro Byzanc to ale bylo stále výhodnější, nežli trvale s bojovnými Bulhary válčit. Cár Petr I. nebyl pro Bulhary dobrým vládcem, Říše se za něho dostávala pomalu do, ú, do, do úpadku, začala totiž všude vládnout korupce a leštiči klik měli navrh. Vše se změnilo po nástupu nového byzantského císaře Nikefora II. Foky. Ten byl bojovnější. Odmítl Bunda Bulharům tribut platit. Zároveň Byzanc ale z východu ohrožovali stále expanzivnější a drzejší arabové a tak se císař kefor rozhodl, že využije proti bulharskému, zase již nepříteli, právě Sviatoslava. Domníval se totiž, že válkou dojde k oslabení obou významných východních mocností, tedy jak kijevské Rusy, tak i bulharska. A protože car Petr I. dělal všechno možné, aby stát oslabil bulharský stát, domníval se císař kefor že by pak válkou oslabené Bulharsko bylo pro Byzance s naším vojenským cílem a Byzantská říše by své hranice opět mohla rozšířit až na Dunaj, jako tomu bylo dříve. A navíc spekuloval císař Nikefor, že by byli rusové zaměstnáni na Balkáně a neměli by čas uvažovat o dobytí Krymu, který měla v držení právě Byzantská říše tak takhle vypadala politická situace na Balkáně před pádem Rusů. A dopadlo to úplně jinak. V roce 968 sebral veliký kijevský kníže armádu o mnoha tisících mužů, přepravil se s ní po Dněpru do Černého moře a tato armáda pak zahájila obrovskou invazi. V podstatě se nedala zastavit a Sviatoslav v krátké době získal velmi rozsáhlé území. Jak bulharský car, tak i byzantský císař se zalekli, že by mohli být zcela zničeni celé jejich říše. Letopisci uvádějí, že mezi oběma panovníky došlo raději k dohodě, ale její obsah znám není, ten se nedochoval. Nicméně se historikové domnímají, že tato dohoda byla prospěšnější Byzanci, protože na jejím základě poslal bulharský car Petr I své dva syny Borise, ten se později stal také carem, a Romana do Konstantinopole jako rukojmí. Mezitím Světoslav dobýval další a další území. Dokonce plánoval vytvořit nové sídlo v Preslavci při ústí Dunaje, odkud by lépe kontroloval nejen obchod, ale i chod v své nyní velmi rozsáhlé říše. Sám o tom napsal. Nelíbí se mi v Kijevě, chci žít v Preslavci na Dunaji, protože to jest střed země mé a že se tu scházejí všecka bohatství, od řeku zlato, povlaky, vína i ovoce rozmanité, z Čech pak a z Uher, stříbro a koně, a z Rusk, kořešiny i vosk, měť a čeleť. Sviatoslav měl pravdu. Nyní právě zde se nacházel střed jeho obrovské říše. A právě v tuto chvíli a v tuto dobu se Byzantinci uchýlili ke své obvyklé taktice a podnítili pečeněhy k útoku na Kiev. Ti jim rádi vyhověli. Navíc, když za to dostali mnoho zlata a opravdu na Kiev zaútočili. Sviatoslav se musel stáhnout na čas, než se velmi rychle a velmi krutě s útočníky vypořádal. Jenomže hned následujícího roku se vrátil i s armádou až k granicím Bulharska. Když se to dozvěděl, bulharský cel Petr I. ranila ho mrtvice a po pár dnech zemřel. Jak jsem již říkal, Petr I. byl slabý vládce. Ještě za jeho života se vytvořila na jeho západní části opozice a po jeho smrti vystoupili čtyři bratři, kteří se sami nazývali Komitopulové a ti se zde sami ujali vlády a snažili se o rozšíření svého území. Tak ono se to mlelo i v Byzanci. Po úspěšném převratu se stal císařem Jan I. Cimiskes, který zarákoval tím, že propustil oba syny zemřelého Petra I. z obavy, aby se nevytvořil další potenciální nepřítel na Balkáně, tedy další slovanský stát. A právě tomu měli careviči přesně dlouhou dobu s vymývanými mozky Byzancí zabránit. Další útok Sviatoslava přišel na jaře roku 970. Jeho vojsko proniklo až k bulharskému hlavnímu městu Preslavy, dobilo jej a tam zajal nového bulharského cara Borise II. i jeho brata Romana. Velmi brzo dobilo kijovské vojsko město Filipolis, to je dnešní plovdiv, a vpadlo do Trákie. Byzantský císař Jan I. Cimiskes se snažil nějak dohodnout s vítězivším Světoslavem, ale ten požadoval od Byzance, aby se zřekla v jeho prospěch celého byzantského území v Evropě, což samozřejmě byzantský císař přijmout nemohl. Ruská vojska táhla dál a setla se s byzantskou armádou vedenou vojevůdcem s jménem Bart Sklerus v bitvě u Arga Arkadiopole. Byla to velmi významná bitva, která znamenala obrat v situaci a tak se na ní ve stručnosti podívám. Strhla se březnu roku 970. Na straně Sviatoslava mělo být až 30 tisíc mužů. Byzantinců bylo mnohem méně, kolem 12 tisíc mužů. Ty vedl vojevůce Barda Skleros a jemu byl podřízen Petr, podvelitel. Velitelé Rusů známi nejsou. Na jejich straně bojovali vojáci kijevské Rusy, dále pak Bulhaři, Maďaři a žolnéři z kmene Pečeněhů. Byzantský historik žijící v 11. století Jan Skilices popisoval, že ruská vojska byla rozdělena do tří proudů, z každý z nich po deseti tisících mužích. Průběh bitvy nepopisuje, uvádí jen, že byla dlouhá a nelítosná, přičemž početně slabší Byzantinci, dokonale taktikou převýšili kijevské vojsko a zásluhou své těžké jízdy ho zmasakrovali. Další bizanští letopisci udávají, že kijevské vojsko utrpilo až 20 tisícové ztráty, což ale moderní badatelé považují za příliš přehnané a kloní se k polovičnímu číslu. Ale i tak to byla ostudná porážka. Zbytek kievské armády se stáhl a nebyl pronásledován z počátku. Navzory tomuto naprostému a neočekávanému vítězství byl poté Sklerus překvapivě odvolán z armády za účelem jednání se vzbouřeným generálem Bardiasem Pocem. Tato bitva byla ale pro Sviatoslava osudná. O rok později, tedy v roce 971, dobylo byzantské vojsko, v čele již byl sám císař, bulharské hlavní město Preslav, a oblehlo Svatoslava se zbytkem armády v Dorostonu. Dnes se to město jmenuje Silistra. Odtud se snažilo se zbytky své armády s obklíčení Svatoslav probít, ale žádný z mnoha pokusů mu nevyšel. Dlouhé a těžké boje vyvrcholily 21. července v roce 1970, eh, 1971 kdy byly kievské jednoty zásluhou byzantské těžké jízdy poraženy. Sviatoslavova vojevůcovská sláva byla v troskách. Byl potupně zajat. A nic jiného mu nezbývalo. Pokud by nesáhl k časté praktice vojevůdců, kteří by nechtěli zažít potupu zajetí a tak se sami vrhli do nejprůjší bitevní vřavy, aby v ní našli hrdinskou smrt válečníka. Jenomže tohle to právě Sviatoslav neudělal. K jeho škodě. Naopak. Přistoupil na všechny ponižující podmínky, které mu císař nadiktoval. Slíbil mu, že nebude ohrožovat byzantská města na Krymu, nejbrž právě naopak, že je bude chránit před případnými útoky nepřátel. Zkrátka byla to potupa, které by se nechtěl dožít žádný velký vojevůdce. Po podpisu byly zubožené zbytky kijevské armády propuštěny a vydali se domů na cestu domů do Kijeva. Jenomže ani to byzantskému císaři nestačilo. Obával se, že by Svatoslav po návratu domů do Kijeva opět posílil a znamenal by pro Byzant trvalou hrozbu, protože by se určitě za tuto potupu chtěl pomstít. A tak znovu uplatnil pečeněhy, kteří v březnu roku 972 právě z popudu byzantinců a za jejich peníze při přechodu Dněpru na zbytek Sviatoslavovy armády zautočili a většinu z těch vojáků pobili. Zabili i knížete Sviatoslava, což byl prvotní úkol právě těch no těch pečeněhů, pečeně, což byl tur, turkický ná, národ. Pověst vrmených let o tom uvádí toto. I napadl naň kurja, kníže pečeněžský, a zabili Sviatoslava. I vzali hlavu jeho a okova vše lep jeho, udělali píš číši z ní a pilizní. Po smrti Sviatoslava se jeho ohromná, ale jen krátce trvající říše rozpadla během bojů mezi jeho nástupci. Nejdříve mezi Jaropolkem a Olegem, během nichž byl druhý bratr zabit. V roku 977 utekl další z následníků Sviatoslava Vladimír do Skandinávie, ale o tom si povíme podrobněji, ale ještě předtím si povíme, jak vypadala Kyjevská Rus v době panování silného knížete Sviatoslava po politické a společenské stránce. Nebyla ještě státem v pravém slova smyslu, neměla pevně stanovené hranice ani vnitřně uspořádanou politickou a správní strukturu, závislou na ústřední panovnické moci. Právě o to se snažila světoslovová matka Olga, která začala zavádět za svého panování knížecí administrativu, ale ta se za jejího panování upevnila pouze v okolí důležitých městských center. Vzdálenější oblasti byly připojeny ke kievské ruci jen volně, a občas se dokázali knížecí moci vymanit. Například velmi silný a důležitý novgorod, vzdálený od několik týdnů cesty si prakticky žil vlastním životem a jeho vládce ovládal velmi široké okolí byl tedy něčím jako novgorodským knížetem s neomezenou vládou a Kievského knížete uznával jen jako nadzazeného panovníka a jenom formálně. To všechno se snažila Olga změnit, ale Sviatoslav v jejím úsilí nepokračoval, neboť většinu svého života strávil s vojskem na různých bojištích. Byl ale natolik rozumný, že věděl, když bude pryč, že země potřebuje vládce. A tak v roce 969 svěřil vládu již tehdy rozlehlé ruské říše svým třem synům. Nejstaršího Jaropolka pověřil vládou v Kijevě, Olega u Drevlianů a Levobočka Vladimíra v Novgorodě. A došlo samozřejmě k roztržce mezi bratry. Každý chtěl urvat celou moc nad Rusí pro sebe. Z tohoto boje nakonec vyšel ten, kdo ani neměl mít na trůn právo, protože byl pouhým levobočkem. Vladimír. Svatý Vladimír I. Sviatoslavovič, zvaný též Vladimír I. Veliký či Vladimír Svatý, se pravděpodobně narodil mezi lety 958 až 960. Přesně se to neví. Zemřel pak 15. července 1015 ve věku asi 57 let stal se jedním z nejvýznamnějších vládců Kijevské Rusy vůbec v historii tohoto státu. V čele ruského státu stál od roku 980 až do své smrti v roce 1015. Byl to právě kníže Vladimír, kdo se zasloužil o masivní christianizaci Rusy. A byl to on, kdo ji prosadil i mezi prostým lidem zásluhou své obrovské oblíbenosti. Později s největší pravděpodobností v polovině 13. století byl prohlášen za světce a svatého. Pravoslavná církev slaví jeho svátek 15. července, tedy v den jeho úmrtí. Vladimír I. Veliký, nebo svatý, byl nejmladším synem knížete Světoslova I. z rodu Rurikovců. Ovšem nenarodil se z lože manželského, neboť jeho matkou byla jakási maluše, klíčnice a služebnice spíše však bychom řekli společnice jeho matky kněžny Holgy. Z toho vyplývá, že se rozhodně nemohlo jednat o ženu nízkého původu, nýbrž o ženu z vysoké ruské šlechty, protože by se jinak do blízkosti kněžny Olgy nedostala. V té době bylo obvyklé, že knížata mohla plodit děti, s kým se jim zachtělo, a zákonitá manželka to musela přijímat, alespoň navenek se stoickým klidem. O kněže Olze víme, že to byla rozhodná, ale i krutá žena. Takže si asi vnuk malý Vladimír užil své, i když se jednalo nikoliv o manželku, ale ani maminku, ale babičku. Nicméně vyrůstal spolu se svými bratry na knížecím dvoře právě u babičky, kde žil i se svou matkou. Když jsem říkal, že kníže Světoslav, než se vydal po druhé na Balkán, svěřil vládu svým třem synům. Na Vladimira zbyl daleký Novgorod, protože oba bratři o něj neměli zájem. Navíc byl Vladimír v té době velmi mladý a neskušený. V roce 972 zemřel po porážce z Byzancí kníže Svatoslav a mezi Jaropolkem a Olegem vypukly okamžitě neschody, ale nikoli v kvůli ním samým. Tyto neschody zavinili družiníci obou knížat, to znamená knížecí dvory. Ti se rozhádali ti družiníci až k vražené nenávisti, protože všichni chtěli neskušená knížata ovládat ku svému prospěchu. Došlo to tak daleko, že byl mladší bratr Olek zabit a Jaropolk se ujal vlády na celou Rusí. Jenomže mu jedna vražda nestačila. Chtěl nechat zabít i Vladimíra, ale tomu o tom jeho služebníci to donesli, neboť byliš od mládí velmi oblíben. Vladimír proto raději opustil Novgorod, a vydal se do Švédska, kde hodl žádat o pomoc. Jaropolk i hned dosadil do Novgorodu svého místodržícího podržtašku. Jenomže on i levoboček Vladimír nesmírně toužil po vládě nad celou Kyjevskou Rusí a tak po tři roky ve Švédsku scháněl pomoc a podporu. Sliboval po dosažení cíle, tedy získání trůnu, velikou odměnu jak pro pomocníky, a ti se našli u Varjagů, tak i pro švédské království. V roce 980 se Vladimír vrátil v čele silného vojska a snadno dobil Novgorod, protože mu obyvatelstvo s nadšením otevřelo brány. Poté dobyl Polock, kde uzrupoval vládu varjaský kníže Rangwald I. Zde došlo k paradoxu. V bitvě o Polock proti sobě bojovali nebo bojovala dvě variařská vojska. Kníže Rangwald byl zabit, a Vladimír pak donutil jeho celou Rognědu, aby se za něho provdala. A to se stalo, a polské knížectví patřilo tedy Vladimírovi. Ani dobytí Kieva nebylo pro Vladimíra problém. Jaropolk doplatil na rady svého družiníka, který chtěl rychle změnit stranu a přidat se k Vladimírovi, takže Jaropolk z města utekl a chtěl s Vladimírem vyjednávat. Jenomže v tu dobu zaúřadoval zrádný rádce, ten družiník, který poradil Jalopolkovi, aby se vydal do Vladimírova tábora a tam se s ním dohodl. Ten tak učinil, ale dříve, než se mohl vůbec s bratrem setkat, jej zabili varjaští povojáci, kteří ho poznali, a to bez vědomí Vladimíra. Byl zabit i zrádný družiník, kterému se tedy přeběhnout na druhou stranu nepodařilo. Poté byl Vladimír prohlášen vládcem celé Kijevské Rusy. V počátku musel upevnit malý panovník své postavení uvnitř v země a udělal to rychle a rázně, bez jakýkoliv ohledu. Pak musel spacifikovat sousedy, tedy slovanské kmeny, které sice museli platit tribut, ale mnohé z nich se už na natolik, že neplatili nic. A tak Vladimír musel znovu pokořit Vjatíče a Radimiče, a roku 981 porazil a připojil ke své říši Přemyšl a červenské hrady obývané dříve kmeny Doudlebu. A tento fakt je docela zajímavý, protože tato oblast, již vedly důležité obchodní cesty, byla dříve pod vlivem Českého státu za vlády Boleslava II. Jeho šmoc, teda Českého krále, tehdy sáhla, nebo knížete, sahala od až do Krakova a Sandoměře. Vladimír ve své expanzi neustal. V roce 1983 si podmanil baltské kmeny Jotvingů a pravděpodobně rozšířil svůj vliv až na území oblíbené ugrofinskými esty, tedy Estonsko. Ovšem v ruských pramenech se tito estové nazývali kmenem Čudy. Roku 1985 napadl kníže Vladimír Volské Bulhary. Není jasné, proč to udělal a jaké měla tato výprva důsledky. Snad se podobně jako otec snažil zajistit východní hranici své říše a dát tak najevo, že v Jatiči patří také do sféry vlivu Kijeva. Tím byla za Vladimírovy vlády dovršila integrace kijevského státu zahájená již koncem 9. století. Nezbytným vyústěním tohoto integračního procesu se musela stát christianizace Rusy, které kievská knížata dlouho vzdorovala a trvala na svém původním pohanském náboženství. I kníže Vladimír zpočátku vůbec nepočítal s tím, že by se stal křesťanem. Koncem desátého století se však stalo pokřtění Rusy, neodvratným. Otázkou bylo, jakým způsobem a za jakých okolností k tomu dojde. Pavěstí o reméných let líčí, jak se kníže Vladimír I. dobře si vědom toho, že dosud ustívané pohanské kulty již jaksi zastarali a nové poměry ve státě vyžadují i změnu náboženských zvykostí. Kníže se nejprve pokusil o reformu pohanského náboženství, ale naprosto neuspěl. Dokonce nechal na vršku nad Dněprem postavit jakýsi pohanský panteon, se šesti hlavními božstvy, a to Perunem jako hlavním bohem, pak Chorzem, Dažbogem, Stribogem, Semarglem a Mokoší. Jelikož nám tato božstva naprosto nic neříkají, alespoň já jsem je kromě Peruna neznal, tak si jen ve stručnosti řekneme, čeho to byla božstva. Perun je slovanský bůh bouře, hromu a blesku ačkoliv písemné zprávy o tomto bohu pocházejí až na je výjimky z východoslovanského prostředí, byl však Perun uctíván všemi Slovany, včetně našich českých. Po christianizaci Slovanů jeho roli převzal prorok Eliáš. Bůh Hors je vykládán jako solární božstvo, ale původ jeho jména je neslovanský a je pravděpodobně převzatý z íránských jazyků. Dažbok je naopak čistě slovanský bůh slunce, je zřejmě ekvivalentem Chorse. Stribok je východ slovanský bůh nejasné funkce, ale většinou je považován za božstvo větru. Jeho pravost je sporná, protože toto jméno, Strybok je uvedeno pouze v pověsti vremenných let, dále pak v Čudovském sborníku a ve slově o pluku Igorově. Semargl byl slovanský bůh zla tedy něco jako ďábel. A poslední byla bohyně Mokoša. Ta byla slovanskou bohyní plodnosti, ale také vláhy, země a ženských prací. Tak tyhle, tyhle, tyhle bohy nechal postavit kníže Vladimír a doufal, že se lid od ostatních mnoha bohů oprostí. Ale nestalo se tak. A lid zůstal u své pohanské mnohobožské víry. Tíže však všedě věděl, že je nutné víru monety, zmonete, monete, monoteizovat, tedy změnit na jednoho všeobjímajícího boha a proto vyslal poselstva do okolních říší, aby se seznámil s monoteistickými systémy. Tento fakt je nepochybně na historickém základu. Vždyť ruský stát existoval v sousedství bulharských muslimů, chazarů vyznávajících judaismus, ale také byl v neustálém kontaktu s ortodoxní křesťanskou Byzancí a na druhé straně sousedil s čistě pohanskými státy, švédském a norském. Takže on si musel vybrat. Kromě toho byli mnozí rusové kontaktováni i západním křesťanstvím typu římskokatolického. Nakonec ale byly nejlužnější, velmi úzké a časné vztahy s Konstantinopolí, a jejím pravoslavným původním ortodoxním vyznáním. Ze zatímního vyprávění to vypadá, že kníže Vladimír příliš o křest nestál. Co je tedy zatím, že se nakonec nechal pokřtít a donutil k křesťanizaci i celou zemi? Tak kdo je zatím? No ženská. Podívejme se na to, jak k tomu všemu došlo. V roku 987 se na Vladimíra obrátil byzantský císař Bazeilos II. s žádostí, aby mu poskytl na základě smlouvy z roku 971 vojenskou pomoc, která by mu umožnila potlačit spouru ve, vojsku, ve vlastním vojsku, vedenou uzurpátory císařského trůnu. Vladimír mu velice rád vyhověl. Poslal mu šest tisíc variařských bojovníků ze své družiny, kteří se pro něho stali už noční můrou. Totiž on přestal již válčit, ale variagům, šesti tisícům musel platit žolt stejně jako by válčil, tedy stejně jako ve válce. A tak je rád Bazejajovi poslal. A další zajímavost. Tito variagové císaři skutečně pomohli potlačit vojenskou sporovu, a nakonec se staly proslulou a dlouho letou osobní gardou byzantských císařů. A v vděčnosti za to Vladimirovi nabídl byzantský císař, císař ruku svojí sestry Ani Porfag, Porfanogenéty, která byla v tehdejším světě považována za nejkrásnější ženu celého světa a Vladimír jim moc chtěl. Snětek s princeznou, zrozenou v purpuru a v jedné z nejbohatších a nejmocnějších zemí tehdejšího světa představoval pro pohanského, tudíž západním světem považovaného za Barbara, vládce, vysoce prestiční záležitost. Jenomže to mělo háček. Jako podmínku sňatku si byzantský císař vymínil, že za Vladimír přijme křest, a to svůj osobní, ale i pro celou zemi, a za druhé, že se zřekne všech svých dosavadních manželek a celých stovek souložnic, jak to psal autor Nestor ve svých pavěstech v reměných let. Neví se, zdali přeháněl nebo nikoliv, ale napsal to tak, že Vladimír měl stovky souložnic. Jenomže Vladimíra tak fascinovala Anna Porfinogenéta, že se vším souhlasil. Počátkem roku 988 byl Vladimír pokřtěn a poté přijal na svém dvoře velmi urozenou a krásnou nevěstu. A hned po snědku přikázal pokřtít veškeré kijevské obyvatelstvo, takže se po celé zemi dlouho nedělo nic jiného, než se křtilo a křtilo a křtilo. A ještě jedna záležitost, velmi důležitá pro celou kijevskou Rus. O něch 6000 000 variagů skutečně v byzantském vojsku naprosto zdecimovalo odbojné generály a jiné důstojníky, ale základ této spoury proti byzantskému císaři byl v Herzonézu, na Krymu. A Vladimír to tam měl blíž, než Líbazejos. A tak se na Krym vypravil. Město dobil a tak vyplundroval, že se prý už nikdy úplně nevzpamatovalo. Tak to vše popisoval současník Nestor v pověstí vremených let. Jenomže Ono vždycky je nějaké jenomže. Ona existuje i písemná korzuňská, tedy herzonská legenda. A ta všechno popisuje trochu jinak. Podívejme se na ni. Podle Cherzonésu a jeho letopisů, přestože Variagové od Vladimíra poskytli významnou pomoc, Bazilejos se k tomu, aby poslal svou sestru na drsný sever, příliš neměl. Tím ale Vladimíra naštval. A proto, aby císaři demonstroval svou sílu, ale taky, aby ho trochu postrašil, vytrhl na přelomu let 989 a 990 právě na Krym, Herzonézo zdobil a schválně na císaři jej příšerně vyplundroval. No a císař dostal strach. A teprve potom poslal sestru Anu právě na Krym, kdy není na ní naštvaný Vladimír Svojskem čekal, aby ten, ta potupa císařské, císaře Byzantského byla větší, taky čekal právě Vladimír na Krymu, který dobil. A tady přijal Vladimír křest na Krymu a následně se s Anou oženil. Potom za doprovod početného řeckého kléru do Kieva a dal pokřtít obyvatelstvo. Ale ani Nestor, ani herzonské legendy již neuvádějí, zdali se Vladimír skutečně zbavil svých předešlých manželek a vyhnal oni uváděné stovky souložnic. Co je však faktem, že tímto sňatkem a křtem se kníže Vladimír I. zařadil mezi evropské panovníky a tímto sňatkem postoupil z hlediska byzantského protokolu v hierarchii dokonce před západního císaře, neboť Teofano. S ní se oženil císař Římské, o ta druhý neměla ani zdaleka tak vysoce urozený původ, jako právě Anna. Brzy po svém křtu nechal Vladimír povolat byzantské stavitele a nechali mi vystavět v Kijevě první kamenný křesťanský kostel, zasvěcený zesnutí snutí Pany Marie a nazývá se Uspenský soubor. Ovšem dnes je běžně znám jako desátkový chrám. Desátkový chrám proto, že na jeho výstavbu vyčlenil kníže celou desetinu svých příjmů. Ovšem přitom se nejednalo o metropolitní katedrálu, nejbrž kostel příslušel k panovníkově vlastní rezidenci. A sloužil především jeho rodině. Jak však vypadala na kijevské Rusy po christianizaci církevní zpráva země, prakticky nevíme nic, nikde se o tom nepsalo. Jak tato zpráva za panování Vladimíra vypadala, jaké bylo právní postavení, ale ani jak vypadala církevní organizace, nic z toho nevíme. Nikde se o tom nepsalo. Stejně tak se přesně neví, kolik měl dětí a s kolika ženami. Asi toho bylo opravdu hodně. Nestor ve svém letopise pavěstí v remených let jenom uvádí, že zprávu obrovského státu Vladimír vykonával s pomocí svých dvanácti synů. Pověst v roku 988 uvádí, že syny rozmístil v jednotlivých oblastech státu a pověřil je tamní vládou. Kdo to odmítíte Vladimíra moudré rozhodnutí? Na jedné straně tím zamezil dosavadnímu vládnutí jednotlivých náčelníků jednotlivých kmenů a dosadil tam své vládce, své syny, a na druhé straně toto řešení nabízelo mladým knížatům prostor k uplatnění vlastních mocenských ambicí. Dokud byl kníže Vladimír při silách, problémy nebyly. Ty se objevily až ke konci jeho vlády, kdy zeslábl a naplno se projevily po jeho smrti. Jako obvykle. Kolikrát jsem již ve svých různých cyklech říkal, že po smrti silného vládce vždycky dojde k rozpadu jeho říše. Snad jedinou výjimkou byl Alexandr Makedonský veliký, který na vládu velmi úspěšného svého otce přímo navázal a vytvořil ve své době největší stát světa. Ale byl jediný. Dokud žil, dokázal si kníže Vladimír udržet svou autoritu a zažehnávat všechny vznikající konflikty mezi svými syny. Podřivozovat se otcově kníže si autoritě odmítal především jeden ze starších synů Jaroslav. Ten stal posílat do Kijeva daně ve výši dvou tisíc vybraných v Novgorodě. Kníže Vladimír začal připravovat proti němu dokonce vojenskou výpravu, aby ho potrestal ale právě v té době napadli Rus u jihu Pečeněhové a on musel vojsko poslat proti ním. Do jeho čela postavil poslušného syna Borise. Ten ji skutečně porazil a kníže teprve pak chtěl zahájit výpravu do Novgorodu, jenomže mezi tím onemocněl a brzy na to zemřel a bylo to 15. července 1015 ve věku 57 let ve svém borci Ber... Berestově nedaleko Kijeva. Kníže Vladimír I. byl pochován v desátkovém chrámu v Kijevě. A vlády se zřejmě ujal jeho nejstarší syn Sviatopol. Zajímavé také bude podívat se na jeho ženy a děti. Nejdříve měl nejstaršího syna Vyšeslava, jehož matkou byla neznámá Češka. Vyšeslav se stal novgorodským knížetem. Poté měl za manželku ženu svého bratra Jaropolka Julii, s nímž měl syna Sviatopolka. S rogninou Polockou, o té jsem zemích hovořil, měl ovšem dětí hodně a to hned sedm. Čtyři syny a tři sery. S další manželkou Adélou měl tři syny. Pak si vzal další Češku a to byla dcera našeho knížete Boleslava II. Malfrída. S níž měl jen jednoho syna. Pak měl zaženou dceru bulharského cara Petra II. S níž měl dva syny, oba se dali na duchovní dráhu a byli prohlášeni za svaté. Pak měl ještě mnoho dětí s naprosto neznámými ženami. Zřejmě se jednalo o souložnice. Kníže Vladimír I. po sobě zanechal tak nejen obrovskou říši, ale také spoustu dětí. Takže není divu, že hned po jeho smrti došlo k bojům o moc mezi sourozenci, tekla krev a byli mrtví. A tak se na to podívejme. Sotva, že kníže Vladimír naposledy zavřel oči, Hned se na jeho trůn vezpal nejstarší syn Sviatopolk, protože byl právě u toho. A hned se začal snažit získat absolutní moc nad celou Rusí, což se jeho bratrům samozřejmě pranic nelíbilo. A tak vypukly bratrovažené boje. Při nich našli smrt tři z nich. Byli to Sviatoslav, Boris a Gleb. Pak se do těchto bojů zapojil i novgorodský vládce Jaroslav a opět za pomoci variařských bojovníků nakonec dobil Kyjev, a zmocnil se vlády. Ale jednoduché to neměl. Kníže Jaroslav I., později byl nazývaný moudrý, se narodil buď v roce 978, či o něco později, ale zemřel 20. února 1054. Byl velikým kněžským knížetem, který vládl na dvakrát. Nejprve jen krátce v letech 1016 až 1018, k tomu se ještě dostanu, a pak vládl v letech 1019 až 1054, a to už hodně dlouhou dobu. Dožil se na svou dobu poměrně vysokého věku, protože pravděpodobně zemřel ve svých 76 letech. Byl samozřejmě z rodu Rudykovců. Jeho vláda byla obdobím brcholného politického a kulturního rozkvětu Kijevské Rusy. Jeho svrchovanost uznávali všichni východní slované hranice státu byly stabilizované. Zatímco jeho předchůdci se intenzivně věnovali územní expanzi a obchodování, Jaroslav se mohl soustředit na stabilizaci říše, výstavbu Kijeva a ambiciózní zahraniční politiku. Když jsem se zmiňoval o okolnostech nástupu k Jaroslava na kijevský trůn, ovšem neřekl jsem, že jeho nejstarší bratr a bývalý kníže po porážce s variářským novgorodským vojskem Jaroslava uprchl do Polska ke svému tchánovi Boleslavu I. chrabrému. A tomu se pro nic nelíbilo, že jeho zeď přišel o trůn. A tak roku 917 napadli Kiev už po několikáté Pečeněhové. Jen pro upamatování, Pečeněhové byli předchůdci dnešních Turků, tedy turkické národy. Ti byli spojenci Světopolka, takže jen udělali to, co po nich chtěl a to, to bylo svrhnout Jaroslava. Válkou z Pečeněhy byl ale Kjev oslaben. A tak, když krátce po odražení Pečeněhů vrtrhl do země polský král Boleslav první chrablý v čele vojska i se Světopolkem, došlo u řeky Buk k bitvě, kterou Jaroslav prohrál. A krátce na to, roku 1918, město obsadil Sjatopolk. Kníže Jaroslav musel utéct si do Novgorodu, jinak mu šlo o život, kde se těšil stále velké úctě. Odtud hodal odejít do bezpečí Švédska, neboť se obával najatých zrádců z řad Novgorodianů. Jenomže obyvatelé Novgorodu byli proti tomu. Chtěli mít svého, jak mu říkali, Jaroslava zpět na kjevském trůnu. A tak mezi sebou vybrali spoustu peněz, a najali pro Jaroslava to samotní občané Novgorodu poměrně silné žoldnéřské variařské vojsko. Jenomže mezi tím se polský král a jeho vojáci chojeli v Kijevě jako na dobitém území a neskutečně tam i v koli drancovali, znásilňovali a zabíjeli venkovský lid i kijevské obyvatelstvo. A to ve velkém. To se samozřejmě obrátilo proti Sviatopolkovi, kterého vinili z přítomnosti polského vojska. A ten už toho měl taky dost. A tak mu nečinilo potíže sebrat vojsko a drancující Poláky ji se svým tchánem ze země vyhnat. Roku 1919 přitáhl před Kiev opět Jaroslav s vojskem a tentokrát kievští obyvatelé světokol, světopolkovi nepomohli. A tak Jaroslav lehce Kiev obsadil a znovu se ujal vlády ke spokojenosti i obyvatelstva Kijeva. Sviatopok opět uprchl dříve, nežli skončil boj, a schoval se zase u svých přátel Pečeněhu. A ještě téhož roku se na Rus vrátil s nomáckým vojskem, ale tentokrát byl Jaroslavem již definitivně poražen. Již nikdy se o Kiev nepokusil a později zemřel neznámým důvodem na neznámém místě a ani se neví kdy. O této porážky se již jeho jméno nikde v tehdejších letopisech neobjevilo. Ještě během bojů o trůn Jaroslav navázal kontakty se severní Evropou. Hledal podporu zvláště u švédského krále Olafa Sketkunga, u kterého byl v době svého zahraničního nuceného azylu. S ním měl natolik dobré vztahy, že mu švédský král nabídl ruku své dcery Ingegardy, Ingegerdy, se kterou se Jaroslav v roku 1019 oženil. Ta přijela pravoslavné jméno Irina a o jejím výjimečném postavení na kyjevském dvoře vyprávějí často severské ságy. Přijetí křesťanstva bylo pro Jaroslova velmi pozitivní. Umožnilo mu to navázat vztahy s panovníky západní Evropy, římské císaře je, a to přesto, že jejich vzájemné vztahy nebyly příliš vřelé, ale ani pevné. Velké nebezpečí pro Kyjevskou Rus spočívalo stále ze strany Polska, protože král Poláků Boleslav Hrablý nesnesl pomyšlení, že byl vyhnán. Zřejmě zde, a to již od roku 918, kdy byli Poláci z Ruska nebo z Rusy potupně vyhnáni, spočíval počátek nenávisti mezi těmito dvěma národy, slovanskými národy, tedy Polskem a Ruskem, a ta nenávist prakticky trvá dodnes. Právě proti Polákům a jejich králu Měškovi II. uzavřel Jaroslav spojenectví s Konrádem II., což byl bavorský vévoda a později i král a pak i císař svaté říše římské a později s dalším římským králem a pozdějším císařem říše římské, Jindřichem III. A to ve prospěch jí vyhnaného syna Měška II. krále polského, tedy Kazimíra I. Ten se potom král králem stál a nazýval se Kazimír I. obnovitel. Tyto politické svazké domluvy, někdy též potvrzené písemnými smlouvami, zvedli nesmírně prestiž kijevského knížete, čemuž nasměčovali i dynastické sňatky. Pro dva ze svých šesti synů získal v nevěsty v, německých šlechtických rodech. Dalšího oženil se sestrou polského knížete Kazimíra I., kterému por pomohl na trůn, a dcera Alžběta se provdala za norského krále velmi známého Haralda III. Krutého. Což byl bohatý a slavný Variak, který žil nějakou dobu na Kijevském dvoře, ale především proslul jako velitel osobní gardy byzantského císaře. Pak se stal, pak se stal eh, knížetem Variagu. <coughs> tak, další Jaroslová dcera, Anna, původně určená pro císaře Jindřika III., se nakonec jako choď kapetovce Jindřicha I. stala francouzskou královnou. Další dcera Anastázie měla pak za manžela uherského krále Ondřeje I. a vnučka Jaroslava Moudrého a v německé říši nazývaná Adlheid se roku 1089 provdala za císaře Jindřicha IV. Ale byla papežskou stranou zneužita v boji o investituru proti svému manželovi. To byl tehdy boj mezi císaři a papeži, protože jedni i druzí chtěli vládnout oběma. No by vyhráli císaři samozřejmě. Přijetí křesťanství vedlo k tomu, že z počátku jeho vlády měla kevská Rus dobré vztahy s Byzancí. Ale pak se to všechno nějak pokazilo. Za všechno pravděpodobně mohl konflikt Byzantinců s ruskými kupci, při něm přišel o život jeden z nejvýznamnějších kievských obchodníků. Jako odvetu vyslal kníže Jaroslav Moudrý roku 1043 svého syna Vladimíra s početným vojskem proti Konstantinopoli, jenomže výprava dopadla špatně. Velké množství ruských lodí bylo pomocí řeckého ohně spáleno, ty ostatní byly od hrabedeb města vyhnány a navíc byla smůla, při zpáteční cestě přišla na ruské, zbytek ruského lesa ohromná bouřka a většinu zbylých lodí ta bouřka zničila. Takže brzy však byl obnoven mír a jako důkaz, že to Jaroslav myslí vážně, oženil svého syna Vsevoloda s dcerou, někteří historikové však tvrdí, že to byla netež císaře Konstantina IX. Monomacha. Velkým úspěchem vlády Jaroslava byla definitivní pořádka, porážka kočovných pečeněhů, kteří v celém desátém století představovali pro ruský stát veliké a trvalé nebezpečí. Zvláště poté, co roku 965 vyvrátil a zničil kníže Sviatoslav Chazarskou říši, která v jisté míře pečeněhy zadržovala. Chazaři sice zvládali kočovné a nebezpečné Maďary, ale nápor pečeněhu z jedné strany a Rusů z druhé strany již nezvládla. A tak zanikla, byla poražena a rozvrácena. Tím se uvolnil nástup pečeněhů do ruských stepí a vrchol jejich moci spadá právě do 10. století, kdy kočovali a přitom ničili, na co přišli, v rozsáhlém prostoru, od dolního Dunaje až po Krym. A jak bylo zvykem Byzantinců, ti se snažili dary a penězi získat Pečeněhy jako spojence proti Rusům, Úrům a Buláru. Proto začali kníže Vladimír budovat obranu na jihu ničím nechráněné stepy, pevnostmi a záseky. V jeho díle pak pokračoval Jaroslav. V roce 1036 se pečeněhové pokusili dobít Kijev, protože byli v té době velmi tísněni dalším kočovným kmetem, kmenem Polovci. Ale kníže Jaroslav je odrazil. Stalo se tak v bitvě, ve které zahynula téměř celá elita pečeněhů, což znamenalo prakticky konec jejich moci. A navíc, to již bylo po smrti Jaroslava, když expanzivní polovci ovládli dolní tok Dněpru, snažili se zbytky kmene Pečeněhů dostat se pod ochranu Kijeva před polovci. Polovci, a to jen na vysvětlení, byli ve střední Evropě známi pod jménem Kumáni. Byli turkického původu, bylo jich několik kmenů a byli, což je paradox, příbuzní právě Pečeněhu. Na jejich zbytky polovci, tedy Kumáni, útočili. V ruských starých pramenech však byli Kumáni nazývány polovci. No ale jen na vysvětlení, co to bylo za divoké kmeny, které stále napadaly kijevskou Rus. O kulturním a právním obohacení celé kijevské Rusy Nížetem Jaroslavem prvním moudrým, ale budu hovořit opět až za týden.